Peťo, nenech ho. A zvracej se ale! Peťo, naběhni si tady někam. Máš být vpravo, ne? Pojď si. Škoda. Pojď, Peťo, pojď! Tak, super. Couvej. Nevzdávej to a hraj dál! Nenech ho rozehrá, Peťo, nenech ho rozehrá, pojď na baru. Teď to, ty jdeš dopředu, Peťo, ty jsi vepředu. A pojď, a bojuj, nahrávej, hezky. Roztáhni to, Peťo. Bum. Hezky, ještě. Hezky. Jo! Pojď, Peťo, pojď. Neboj se toho balónu.
úplně zbytečný.
zpátky, pojď, střílej. Peťo, vracej se. Pojď si, Peťo, dělej. Zaber. Hezky, ještě Peťo, go! Nepadej, zvedni se! Hezký to bylo. Pojď. Pojď, Peťo. Pojď. Hezky. Ty to mohl dorazit, kdyby Peťo. Kdyby ho tam nedal, tak by to dorazil. Dobrý to bylo. Pojď. Pojď! Hezky, výborně, to je ono! Okay.